vlastně ani nevím, jestli znáte tady tu místnost. Tohle je vlastně takový kancel, který máme v Maxspaceu a hned tady za tou zdí vlastně je skatepark. Odsud vyřizujeme všechny vlastně věci okolo našeho skateshopu s Danem, okolo Cranes, a pokud si potřebujete koupit novýho skatea nebo s čímkoliv poradit, tak nám klidně napište, proto to vlastně děláme. Tu překážku, kterou stavíme, tak stavíme kvůli jedné akci. Ta akce se jmenuje vlastně Edict. A v rámci Edictu, který dělá Nobody už několik let, je to vlastně taková série parties, které jsou na neobvyklých místech, bude i Skate of Mind Session. A to hlavně proto, že tentokrát ta akce bude na Stalinu. Normálně zatím je interested na Facebooku už 4000 lidí. Jako každá nepřijde, ale stejně. To je fakt hodně. Tohle bude totální úlet. Takže jsme na Stalinu společně s Danem a dneska oba dva máme trošku jinou roli a dáváme tady dohromady takový závod a Dan to bude celý spíkovat. Nikdy v životě nic nespíkoval, takže jsem fakt zvědavý, jak to dá asi hodinu a půl kuse. Tamhle už je připravená zábrana, na který se bude skejtovat. Je pozvaných dohromady 17 jezdců nakonec. Martin Pek, Tomáš Stejskal, prostě bude to fakt nabitý a pojede se vždycky 20 minut a z toho se bude počítat vlastně 10 nejlepších triků. Uvidíme, jak se s ním poperou, ale jakoby fakt to není malý. Co jsem tam udělal? Nic. Dan je rád, že nemusí jezdit, že? Takhle by padl. A vlastně jinak, mimo State of Mind Session je tady ještě Edict, takže tady bude mega akce přímo pod Kivadlem. Fakt bomba. Jsem musel udělat akci na Stalinu, aby mě konečně natočil na YouTube. Ne, ale je to super, my jsme se bavili o tom, že uděláme něco skateového. Snad prostě dva roky, že uděláme jakoby Edict, trošku na fitness, State of Mind, a dneska to tady je konečně. No je, už je to fakt dva roky, bavili s Matějem včera. Že je to fakt dva roky, co jsme se o tom bavili poprvé a Matěj poprvé žádal o to povolení to tady udělat. Budeš skateovat? Ty vole, dneska nejvíc, vyhraju to. A co liška, ty vole, třeba. Já si ty peníze, které jsem se vzal, dal jako prize money, zase vezmu zpátky. A všichni jsou posraní, že je to moc velký. Počkej, ale taky hodně skupeš. Další to zebují. Přijde velký? Já nevím, možná jo, jako jo. Jakoby dobrý je, že je to tak široký, že když na to spadneš, ty se koule prostě dáš, že tady se tomu nevyhneš na stehnu. Jsou čistý koule. Jede se o 20 tisíc, takže mi bylo jasný, že nebudou líny. Ono se to vyhecuje za chvíli. Tím to dojde, pak se naplní lidma a přijde hec a budou na tom padat flipy do grindu, podle mě. Takže o tohle se dneska jede. A vítěz bere tohle. Takže kdyby nikdo nedostal peníze, tak Dan s tím utekl. Můžete za mnou, postěžujte se. Pozvu na vás slušku, kterýmu jsem dal letr. První 10 minut, kvalifikace a do finále postoupil Pek, Liška, Bareš, Navrátil, Lu, Kiko, Knitl a Houka. Bude to mega, mega lidí a jdem na to.
I hned to vyhlásíme a jdem rádi. Třetí místo za její překážky na Stalinu se odnáší Kiko Lidlem. OK! Tentokrát se jim počkám. Dobře, tak zatím druhý místo. Na druhém místě skončil. Já jsem byl oba. Martin Beck. Martin! Na konkrétě Martinovi. Po zranění hned na druhém místě. Já bych nechci. Mluvilo jeden. Tak já gratuluji Martinovi. Pobral cash a teď už zbývá jenom první místo. Jo, myslíte, že to byl? Liška! Víte to někdo? Víte to někdo? Byl to Liška! První, Martin Beck druhý, a Kiko třetí, udělejte hype! Yes! Asi nejlepší závod, co udělám. Yes! Tak, to byla bomba. Nakonec pak vyhrál Liška, druhý byl Martin Beck a třetí Kiko Nguyen, který vyhrál i best trick. Super support od lidí a... Ta atmosféra byla úplně neuvěřitelná. Já nemám hlasy, jsem křičel. Fakt to bylo vyhypovaný, bylo to dobrý. A ty výsledky jako... triky padaly krutý. První Skate of Mind session ever. Myslím si, že to bude muset zopakovat. Odevzdávám mic a už v životě nechce být speaker. Já taky nebych nemohl mluvit další týden. Díky. Zábranu odvezem do Max Spaceu, budeme mít novou překážku, no a teď už jenom na party, Edict, a chtěl bych poděkovat Nobodymu, že zorganizovali tu akci, protože to bylo mega, a zase příště, mějte se, čus. Count blessings, not my ills, I stay focused, I don't dwell, I see time is all my wealth, all these angels watch my health, I stay bout it, I'm not pouting, break through walls and mountains, if you want it, scream it loud. I'll let you want it. Show this world what they've been doubting. That's my